Ahoj, zdravím vás z Mototradu v Číhalíně. Dneska bych vám rád ukázal další Yamahu, která nově přibyla v naší nabídce. A konkrétně se jedná o model XVS 1100 a Dragstar Classic. Pojďte na ní mrknout. První registrace motorky v roce 2001. Výkon 45 kW. Nádherný stav, na je to pouze 27 tisíc. Velice zajímavá barva, taková vínová metalíza v kombinaci s krémovou. Řekl bych, že i taková fakt neobvyklá a motorce moc sluší. Víc informací o motorce na našich stránkách www.mototrade.cz a kdybyste chtěli na motorce, kterou od nás koupíte, zajistit dovozový STKčko, motorku na vás přihlásit, není problém, umíme zajistit. Víc informací se dočtete na zmíněných stránkách a nebo rovnou volejte na telefonní číslo 739 35 35 55.